Tak teď se nacházíme na lokalitě na pomezí katastru Brna Líšně a Podolí v trati Hrubé Podsedky a vlastně celé tady to pole je obrovská povrchová lokalita. Všude na poli se nachází pravěké nálezy, nástroje kamenné, které nás sem vlastně přivedly a z toho důvodu jsme tady začali ten výzkum dělat. Je to období, kdy do Evropy přichází první lidé dnešního typu, první moderní lidé. A cílem toho výzkumu je právě dokázat, jestli tvůrci tady těch kamenných artefaktů, těch nástrojů byli ještě poslední neandrtáci nebo už první moderní lidé. Ty moderní lidé jako našeho typu Homo sapiens, ty měli, my tomu říkáme jako prvky moderního chování. To znamená, že jeden z těch prvků moderního chování bylo, že ti lidé se pohybovali po té krajině běžně stovky kilometrů, kdežto ti lidé, co tady byli předtím, jako ty původní evropští lidé, kterým říkáme neandertálci, tak ty většinou se nepohybovali po tak velkých vzdálenostech. Tato lokalita má vlastně globální význam. Tak teď tu například máme lidé samozřejmě z České republiky, ze Slovenska, z Anglie, z Ukrajiny a z Austrálie. My jako doufáme, že najdeme zbytky té kultury, kterou nazýváme bohunická kultura, což vlastně je publikovaná v odborných časopisech jako první moderní lidé v Evropě. Velkým problémem archeologie v současné době je právě nedostatečná legislativa oblasti památkové péče a také hlavně teda neukázněnost lidí, zejména teda stavebníků, kteří neustále ničí další a další archeologické lokality. A my jsme měli před několika lety tady velký problém přímo na kraji Podolí, kde byla zničena velice významná paleolitická lokalita a bohužel to ničení pokračuje dál.